Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoše, vítejte už u čtvrtýho videa z Hardcore série, jo už 4 díly jsme přežili bez toho, aniž by se mi smazala mapa, já jsem umřel na hlad nebo pádem, což je takový můj osobní úspěch, jsem rád, že vás tu znova můžu přivítat a ukážeme si zas o trošku, cože? Ukážeme si zas o trošku? No, až o trošku víc mýho světa, z toho, jak stavím tady ten hrát, no, jsem chtěl říct. Ale skloubil jsem to docela divně, tu vědu. To uznávám. Ten pocit, když v půlce věty zapomenete, co chcete říct, to se taky občas stává. A mě to furt edituje, to uuuu. To je jinak dobrý. Je to v pohodě, to je naprosto v pohodě, to je úplně normální. Tohle dřevo samozřejmě nevyrostlo, protože já to od té doby nehrál, ale natáčím to hned potom, ne prvním, ale třetím díle. Hergot, už to mám trošku bordel. Jo, jakmile to má víc jak dva díly, tak už se v tom neorientuju. Což je u seriálu trošku problém. Ale ne, to je v pohodě. Přemýšlím si to fakt, a já to vykopu. Rozkopu si svoji trůní síň, protože... protože uhlí je důležitější samozřejmě, že jo. Ty jo, ty idiot. Tak, dlouho jsem neměl díru v podlaze, to se musí změnit. Tak, posvátné uhlí vykopáno, tak, to by bylo. Co jsem chtěl tady? Tady jsem to chtěl určitě udělat hezčí, ale nějak z toho sešlo. Taky jsem chtěl nějak vyrovnávat terén, ale nějak z toho taky sešlo. No. Zatím to asi ještě nebudu dělat ty základy, ale spíš se víc zabydlím, že si všechno sem nanosím. Nebo tak nějak, mohl bych si udělat další brno, to by nebylo od věci. Tahle sice ještě místo má, ale stejně. No, dvě bedny, když už seš u toho, tak. Když už, tak pořádně, tak. No se mám. To bych si mohl dát vypálit. Vypálit maso. Vypálit brambory, co použijem tyčky. A pak jsem do díry. A vyrost mi strom. A to je dobře, to je zatraceně dobře, že mám strom. Moje farma funguje, ono to funguje, to je super. Tak teď jenom počkáš, až mi z toho zase spadají ty sazeničky, abych to zase mohl zasadit. A mám času dost, klidně si padej pomalu, že jo. Mimochodem děkuju za všechny lajky, komenty u předchozích dílů, jsem za to moc rád. Zjistil jsem, že když to video nechám co nejvíc holí, jo, sice v Duo Timelapsu dávám písničky, to jo, ale jinak když to nechám co nejvíc holí, bez zbytečných efektů a takovýchhle věcí, tak se vám to ku podivu líbí víc. Když si s tím dám míň práce a udělám to prostě takový víc obyčejný, vám se to víc líbí. No, tak mě je to ve výsledku jedno, mě to jenom přidělává práci. Když vám se to, jakože jestli vám to, jestli vás to nenudutí, se na to koukat, když je to propracovanější nebo tak. Proč bych to sakra dělal? Proč bych se s tím zbytečně unavoval, když... je to zbytečný. Takže asi tak. To je tak všechno, co bych tomu řekl. Já si... mě si zase vypli sluchátka. To je takový trend, prostě, že se mi teďka furt vypínají sluchátka. Já mám bezdrátový. A jakmile chvilku ticho, chvilinku, tak oni se vypnou, protože jakože by nic neslyšeli. A proto mi šetří takhle. Vím, že oni mi šetří na špatném místě, protože já... vy zvuk slyšíte, jenomže pro ty sluchátky je to tak minimalistický zvuk, že je to nedonutí to registrovat. A to se mi nelíbí. Tak. Tak. No už to docela vypadá. No, hnusně, ale už to nějak vypadá. Už to má
nějakou strukturu. Už se tam dá i vylíst bez nějakých velkých obtíží. Údajně. Když to udělám takhle a pokácím tenhle strom, který mě tady jako trošku vadí. Trošku hodně. Jako... Já si teďka dělám ten hrad, dělám si tu příchodovou cestu, dělám si tu farmu, ale taky si říkám, já jsem vůbec skoro nezabíjel. Já jsem vůbec nelikvidoval monstra, zvířata jsem taky plus minus nechával, kromě ovcí jsem potřeboval vlnu. Tak já to hraju vůbec míru milovně mi přijde, ale zase na druhou stranu, proč bych tady nechci všechny likvidovat, když takhle to funguje. No, tamhle mám mraky krav, no, že bych je teďka potřeboval na něco. Já jsem to nedostavil? Neříkej. Takhle ne, takhle ne. Tak takhle přesně ne. No, zase se pokusím udělat to video krátký. Krátký jsem dělal i minule a mělo 20 minut. A to po sestříhání a zrychlení všech timelapsových částí, takže to se mi nelíbí. A tady jsem to asi posel. Yeah. Takže to udělám ještě o jedno víc. Já to chci mít takhle vystouplý, i když je to z toho koblu nehezký, tak chci, aby to bylo takový prostě kamenný. Hodně kamenný a budou tady kamenný schody až nahoru. A pak tady bude hradba a všechny možné věci. Já to mám v hlavě takový už rozvržený, ale nevím, jak to skloubím. Všechno je tady work in progress. I to, co ještě ani nevidíte, to mám jenom v hlavě work in progress. Takže dělám moc věcí najednou a to se většinou nevyplácí. Dělat si to hezky postupně, no... Jako, mohl bych, ale není to můj styl. Já všechno najednou. Tak, maso mám. Tohle je dobrý. Tohle mám jídlo. Tady nemám nic, co jsem čekal. Tak, a já si můžu k sobě dát víc šutru. Udělám si ty kamenné schody. A teďka. Mám si ty schody. Nechat prostě na... Tyhle ty cobblestone-ový, nebo si mám udělat ty cihlový, ty stonebrickový. No, bude mě to stát hodně uhlí, ale asi to bude hezčí. Jo, to bude hezčí. Ale zase na druhou stranu to nebude zase tak kontrastovat s tím hradem, takže já je udělám obyčejný. A ten hrad potom dělám hezčí, oproti té cestě to bude vypadat dobře. Což budu moc rád. Mám dost schodů, mám jich možná až moc. Ale já je vždycky využiju, to se nebojte. Vždycky si říkám, toho mám moc. A pak si jdu vyrobit další. Takže... Já dokážu zužitkovat úplně všechno. To, co ostatní dávají do truhel jako bordel, já vemu a postavím z toho klidně barák. I se závěsema. To už jsem taky dělal. Závěsy. Jestli víte, jak vypadají vlajky, tak vemete bílou vlajku a prostě jsem ji dal na okno. Ten pocit, když jsem prostě nevěděl kam s tím. Ne, všechno se dá nějak použít, jo. Ale to, jak podkládám ty schody, to se mi docela nelíbí. Tak jedno schodiště mám. Tady bych mohl udělat takovou jakože bránu a tady ty stromy potom zruším a budou jinde. Jo, ty budou potom jinde. Tady bude taková takový nástupiště. Nevím. Taky bych si někde mohl udělat důl. I když rozkopat si vlastní horu, nevím jak je. Nevím, ale myslím, že to psal nějaký příručce, že to není ideální rozkopat si vlastní horu pod nohama. Ale nějaký unikový tunely, nějaký zajímavý šachty, nějaký uložený prostor v té hoře, to nebyl špatný nápad. To by mohlo být naopak až moc dobrý nápad. A já couvám ze schodů
o tmě. Mám pocit, že to se mi jednou nevyplatí. Tak, bylo mi 29 schodů. Na to, že jsem jich měl skoro dva staky, nebo stak a půl, to mi moc nezbylo. A to si vemte ještě, že budu dělat lemování střechy z těch schodů a budu z toho dělat hradby možná, takže jo, to se využije. Takže já bych si mohl dát, ale fakt už vypalovat nějaký ten shooter. To by bylo. A teďka, když bych si chtěl udělat důl, kde bych ho udělal? Kde by se dobře vyjímal můj důl? No, jenom taky to napočítací kolečko v hlavě, no. Mohl bych to rozkopat tamhle a jít pod tyhle hory. To by mohlo být dobrý. A právě se tam... Ano, a právě tam je věčka. Ano, protože... Že jo, řeknu si, ale půjdu tam. A v tu chvíli, v tu chvíli už tam radši nepůjdu. To se tak se vyraf nejse. Takže šutru mám. Když mám ty dvě bedny, tak bych to už mohl rozlišovat jakože na materiál a na ostatní věci. To dělám vždycky, když někde hraju, že si to rozdělím. Aspoň na takový ty dvě základní ta kategorie, prostě bloky a ostatní. No. Řekněme, že takhle. Jo, takhle by to mohlo fungovat. Rekapitulace. Kolik mám krumpáčů, mám meč. To nechci, mám motičku. Jo, to jídlo jsem chtěl. To jídlo, na který vždycky zapomínám. Tak se najíme zkaženýho masa. A tuhle loď jsem položit nechtěl. Kolik jich taky jenom mimochodem mám? 21 je málo. 21 je hodně málo. Takže vezmeme dřevo. Nějaký. Uděláme z něj uhlí. Tyčky mám, uhlí mám. Šup. No jo, dva staky, 20, no tak. To jsem možná přehnal. Tak to je hodně. Mám stak loučí. No, další už si dělat nebudu takhle. To jsou bloky. Co si vemu? Budu dělat důl. Dneska jsem se nějak rozhodl, že prostě udělám důl. Teďka mě to napadlo. Půjdu udělat důl. Co potřebuju na důl? Hodně krumpáčů. Budu potřebovat jídlo. Když budu si jenom brambory, a s ním i tohle. Je to zbytečný si to nechávat u sebe. Mám 3, 4 krumpáče. Mám kameny. Možná mě budete buzerovat, že si neudělám lepší ocelový. Ale já nechci, já hrozně rád spotřeboval ten shooter, protože já mám vždycky strašně moc. A ono se to vyplatí takhle využít. A já jsem využil všechny tyčky, co? Jen kouknu, tyčky už nejsou. Já jsem si udělal ty louče. Tak ale ty se nikdy neztratí tyčky, to ještě bude plotu. To ještě bude věcí, na co to bude použít. Takže další krumpáče. To vám asi zase udělám timelapse, co? Abyste se zase nenudili, že tady furt jenom kopu. Takže to mám tohle lopatičku, tak mám už trošku rozbito. No. Já nevím, proč to furt takhle změkčuju, ty slova, nevím. No, protože je malinká, protože je rozbitá, no. Jednou flaknu do země, je v hajzlu. Nevadí. Sekerku mám jednu, tu do dolu nepotřebuju. A motiku taky nepotřebuju. Motiku ne. Tyčky si nechám, když najdu po cestě uhlí. Kdybych ho náhodou potřeboval, i když loučí mám. Škoda mluvit. No a teďka je noc. Já jsem říkal, že tam nepůjdu, ale ona už vypadá, že odcestovala. Jo, už tam nevím. Tak začalo sněžit. Tam nahoře tady začalo pršet.
A já mám asi zaprdelý pavouka, ne? Nebo ne? Nemám, dobrý, nejde po mně. Ty zombíci ale jo, no jo, majinky. Kdyby vás bylo málo, se říct nedá. No a ten pavouk se samozřejmě přidal. Že já nepočkal na den. Kašlu na vás, jdu se vyspat. Počkám na den. Tak. To bychom měli. Docela mě dost masakrovali, já to jsem šel jenom v noci dolů. To jsem nečekal. Jako docela se vyřádili. A tebe taky rád nemám. Že bych z tebe aspoň dostal kosti. Ne, nedostanu nic, dobře. Ten pavuk už po mě nepůjde, ne? Ne, dobrý. Tady jsou kosti, no, ty se hodit budou. Tak, ta čarodějka po mně půjde stejně, co i když mě uvidí přes den. To nevadí. Začneme kopat. No to se teda moc nepředvedla. No, tak jelikož důl je jenom díra do země, což asi nebude zrovna dvakrát záživný se koukat na to, jak dělám díru do země, tak už si tohle díl ukončím. Viděl jsem, že to má nějak 15 minut normálního gameplaye a pak tam je nějaký ten timelapse, který je prostě zrychlím, takže to bude taky ještě pár minut. Takže do těch 20 minut doufám, že se to vejít bude. Jestli ne, tak jsem zase ty vole šikulka, poplátám se po zádech, třísknu se mečem do ksichtů. Taky smrtonoši, musíš se naučit dělat krátký videa. Ale ono to má půl hodiny. Fuck you, musíš to udělat malý. Musíš taky myslet trošku v malým. Protože já si rozvrhnu hrad. Takže už mám navrženo, že to protáhnu ten hrad až tam k tý další hoře, jo. Že tam udělám most a udělám si tam druhý sídlo. Že si pod touhle horou udělám obrovskou základnu.
že si ještě naproti udělám na takovém výstupku věž. No protože já prostě... Já musím trošku myslet trošku v malým. Trošku. Jinak to já se z toho zblázním, to je hrozně moc toho. Měl bych přestat takhle blbnout. Končím to takhle. Tohle je konec videa. Dole udělám příště. Ten hrad nevím, kdy bude. Asi to mezi tím udělám jenom jako... Dobře, tady je uvozovka hrad, dobře, tam bude důl a bude to jenom díra do země, tady to bude zase jenom plošina. Zatím to asi nějak rozvrhovat nemá smysl, protože mě zase napadne něco jiného a komplet to zase předělám. Takže to chce do dalších dílů se nějak rozhodnout, čím začnu a co dodělám až do konce. Protože tady je to všechno tak hrozně chaotický, že se mi to už ani nelíbí. To, že dělám víc věcí najednou, to je jedna věc. To, že dělám všechno ve stejnou chvíli, to už je moc. Takže mám tam důl, budu dělat díru do země až na tu úroveň 13, 12, kde jsou nejvíc diamanty. A tam budu pokračovat s Bridge Minem, jestli víte, co to je. Prostě budu dělat takový hezký tunýlky napříč celou mapou. A budu hledat suroviny. Jednoduchý. Možná ještě... budu procházet nějaký ty jeskyně, což je teď úplně jedno. Teďka jde hlavně o to, že už teďka končím tenhle díl a do příštího dílu nemám žádný plán, co bude dál. Já jsem měl pocit, že tady někdo proběh, zatím mám jedno, nevím. Nevím, co bude do dalšího dílu, uvidím. Je potřeba udělat to hodně a já si myslím, že si to uvidí až potom, takže železo s vámi a čau.